Zdravím přátelé u dnešního videa z Microsoft Flight Simulatoru a dneska poletíme z Monastyru do Brna. Dneska si dáme trasu tentokrát do Brna, ne z Brna, a tentokrát to bude krásně z Tunisu, z Monastyru. Krásně tady ve Smartwings, ale je to livery Smartwings, to ano, ale společnost Giotto Sky, takže už jsme si krásně vyzkoušeli všechny letadla, jak Giotto Sky, normální Smartwings, tak Sunwing, no, takže že si myslím, že paráda. Vůbec to nebudeme zdržovat, vrhneme se na to, takže FMC, Pozinit, letiště Monaster DTMB a letiště Brno LKTB. Tak dáme si tu samozřejmě náš plán, dáme tu load, runway máme 07 a dáváme tu activate. Tak departure arrival, departure 07, seat máme Sora 1E. Tak, teď arrival dneska máme, cože voda na 09 se není ILS, ty kráso. Tak si tu dáme tady to a star máme LED 3Q a trans máme rogat, takže potvrdíme. Jinak toto je zase LED podle vás, takže děkuji, že se takhle zapojete. To je vlastně první video, kde jsme v Tunisu, myslím si, že jsme ještě nenatáčeli v Tunisu. A pro mě to je strašně teď dlouhá doba, co jsem v Tunisu nebyl takhle v Microsoftu. Ani si upřímně už nepamatuju, kdy naposledy. Jo, Monastyr, nebo spíš Tunis je celý zajímavý místo. Já jsem tu taky byl, když jsem byl malej, tak jsem sem letěl. Ale ne z Brna, ale z Prahy. No a Tunis musím říct, že je velmi, ale velmi zajímavý místo. Schválně se podíváme, jestli si pamatuju tady, kde jsem odjížděl, nepamatuju, protože to bylo už hodně, hodně dávno. Takže teď si jakoby vůbec nevybavu, odkud jsme jeli, nebo kam jsme jeli, jakož taky byla tma. Ale my jsme byli v Monastyru a jeli jsme úplně někam jinam, úplně fakt daleko, tak. Takže, ale letěli jsme Smartwings, to vím, taky Boeingem 737, ale normálním, ne Giotto Sky. Takže takovýhle approach máme. Tak jo, nakonec jsem to změnil, místo VOR-DM jsme tu dali VDM-09, tak jsme tu dali NDM-09. Protože pokud bychom tu dali VDM, tak bychom to museli vypnout autopilota a letět sami, aby jsme byli krásně na tu dráhu. A takhle krásně už zatočíme a budeme tam rovnou a nemusíme nic dělat, nemusíme vypínat autopilota. Takže takovýhle je plán, ještě takovýhle approach, takhle krásně zatočíme ostrou zatáčkou a tady krásný approach. Tak, půjdeme na perf init, cosinex máme 20, reserves máme 1,5 a cruise altitude máme 350 a cruise wind máme 30 stupňů 9 notů. Tak, půjdeme si tady udělat ten takeoff, takže runway máme 07. Tak, klapky máme zase 5, v trim 4,82, V1 máme 143, rotate 145 a V2 149. Tak a ještě QNH máme, jo, 10,12. Takže tady si zadáme 350. No, koukám, že už mi dobordovali, nakládali kufry, takže si myslím, že bychom mohli už zapínat pomalu APU. Takže zapneme EF damper, zapneme window heaty, zapneme fuel pumpu a můžeme startovat APU. Tak, APUčko máme nastartovaný, takže ho zapneme, zapneme i fuel pumpy. Tak, můžeme odstranit chock and cones, ještě tady odpojíme schody. Tak a můžeme dát prepare. Tak, teď můžeme dát prepare for pushback and departure. Tak a my budeme chtít pushbackovat doprava. Takhle tam, aby jsme jeli krásně tamhle na tu dráhu. Takže parking brake pryč a můžeme startovat engine number 2. Tak 25% zapínáme.
Tak, pravý motor máme nastartovaný, takže můžeme jít na levej. Tak, 25% zapínáme. Tak jo, levej máme taky nastartovaný, takže zapínáme generátory, vypínáme APU, engine start na continue, zapínáme wing light, vypínáme position, zapínáme probe heaty, hydrauliky, zapneme i peky, vypínáme APU bleed, klápky na 5, takže 1, 2 a 5, uděláme rovnou flight control, takže full left, full right, full up, full down, full rudder left, full jo, teď full rudder right, dobrý. Takže autobreaky, RTO a zapínáme taxi light. Odbrzdíme. No a můžeme teda jet. Tak, vstupujeme na dráhu, což znamená, že zapínáme runway light, landing light, vypínáme taxi light. No, ale my nemusíme vůbec na nic čekat, takže 50%. Stable, touga. Nefunguje touga, OK, tak sám. Rotate. Gear up. Tak můžeme tam dát autopilota, flaps one a flaps up. No a letíme krásně, tady jsme nad mořem. Jo, tady jsme krásně byli. Ne, tady jsme byli, tady to čára, nevím co je, ale tady jsme byli, takto jsme vypushbackovali a jeli jsme krásně sem na dráhu. No a teď jsme letěli nad monastrem městem a letíme směr Brno. Což kdyby se nepovedlo přistání, tak můžeme divertovat do Prahy krásně. Tak, máme 10 000 feetů, což znamená, že vypínáme landing lights. A klidně můžeme vypnout i seatbelt science, jelikož nevypadá, že by tu byl nějaký turbulence. No ale zase tohle by bylo pro začátek všechno. Užijte si krásně let a my se zase uvidíme před klesáním. Tak zatím. Thank you.
Tak jo, vítejte po hodině a půl zpátky. Krásně vstupujeme do Vídně. No a za chvilku budeme mít Top of Descent, takže parádička, nic dlouhýho to není. Rovnou tady můžeme jít na finální rychlost, což je 140, jasně, dáme to tam. Asi bychom mohli použít i tady to 147 rychlost, 30 klapek, ale já dám 40 full, to si myslím, že je jedno. No a dáme si tu ještě 10 000 stop. No a myslím si, že můžeme začít klesat, let byl v pohodě, žádný turbulence jsme vůbec neměli, takže to bylo úplně v chillu. No, měli bychom vidět vídeňský letiště, možná i to bratislavský. No, ale my tu můžeme zapnout seatbelt signs. Všichni se prosím připoutejte, jelikož začínáme klesat. Tak a hezky jdeme dolů, tak jo. Takže my se zase uvidíme někde dole. Užijte si let, jelikož tamhle jsou Alpy, koukám. No a zatím. Tak jo, už jsme krásně na finalu, takže zapínáme runway lights, engine start na continue. No a tady můžeme krásně při approachi vidět Brno město. Tak jo, gear down, flaps 15, 25 a full. Tak jo, vypnuli jsme autopilota, letadlo je v mých rukách. Touchdown, reverse, tak reverse je pryč, no jedeme tady krásně z dráhy. Tak, my můžeme teda zvednout všechny klapky, můžeme vypnout landing lights, runway light a zapneme taxi light, zapneme APU. No a takhle bychom to mohli nechat. Takže parking brake set, APUčka máme nastartovaný, takže ho zapneme a vypneme motory. Tak dáme chock, dáme i ground power, zapneme ho, vypneme APU, vypneme taxi light, anti-collision, wing light, zapneme position, vypneme seatbelt signs, vypneme všechny fuel pumpy, JAV damper, window heaty, probe heaty, peky krásně, hydrauliky a ARSka. Tak jo, dámy panové, vítejte v Brně. Nakonec jsem to musel restartnout, aby jsem byl správně otočený, jelikož jsem zaparkoval úplně blbě. Takže teďkon se mě to hodilo sem,
takže by to mělo být teoreticky lepší. No ale koukneme na náš landing neboli approach. Jo, jako jsme to měli, ty jsme krásně zatočili. Tady krásně jsme viděli, jak jsem říkal, už Brno. No a tady jsme přistáli a tady na Dčku jsme jeli pryč, no a zaparkovali jsme sem a náš landing byl dneska -164, což je si myslím dobrý. Poslední dobou dávám nějaký dobrý landingy, což nevím, co znamená, ale hej, já jsem za to rád. Takže jo, ještě jednou vítejte v Brně, doufám, že jste si let užili, já jo. Dejte mi tu like, odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku. Taky bych chtěl poděkovat všem členům tohle kanálu, speciálně Fly Ondrovi za jeho neskutečnou podporu. No a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.